issue with the ground wire. Okay then. Oh, once we fly, we switch it off. Yeah, okay. Sazená rádio, kanál Foxtrot. Kanál Foxtrot, sazená rádio. A je nějaký letoun na okruhu? Ano, po větru je Norden 87. A nad Pískovnou Větroň. Rozumím, já jsem až jako blbě zajel takhle za dráhu jako na začátek 30 pravý, tak já bych právě dotaxoval za 205 a zjítnou přední potom. Jasně, pokračuj, dráha volná. Pozorná rádio, 31.5, opouštím. Další, můžeš, pohore. Naslyšenou, hodně úspěchu. Pozorná rádio, Oskar Kilende, Uniform Golf 08, očkávací 1.5 a připraven ke vzletu. Dráha 1.5 pro vzlet volná, vítr proměnlivý. Pozorná rádio, Oskar Kilende, Golf 08, stupná dráhu 1.5, pravá a vzlet. A jdeme. Na rádio Norden 87 finále, 1.5 levá. Slová rádio, Skralfa Foxtrot, a bude to za Blaníkem, teda za Mlečnou Blaníkem, a ještě počkáme na pak let. Lima, bude to zasazení do třetí okruhové zatáčky, 1.5. Papakilo vlak, 1.5 pravá. Opakilo, dráha volná, vítr pusté, break, Oskar India Lima, pořadí 2. Pořadí 2, Oskar India Lima. Na radio, Oskar Kilo Fox, Oskar Romeo, radio check. Now I need to do 5x5. A ještě jednou radio check on the right side. Now I need to do 6x6, good afternoon. Rádio, Skrkyho, Indian, Strongo, 08, Tugur, ATZ, toto severozápadu, 4100 stop na Klena 1021, křižujeme ATZ, toto severozápadu na jeho východ na Moravskou Třebovou. Jumberk Rádio, Skrkyho, Indian, Strongo, 08, nad letiště.
Kroměříčem 3500 stop na kolena 1021, pokračujeme na Moravskou Přebolovu. Need some refresh button. So, that's your heading. Yes. A hezký let naslyšenou Žamberku. Rádio Skandinál Golf 08, backtrack po 08 k hangáru. Skandinál Uniform Golf 08, pro backtrack, dráha, volá. Slová rádio Skandinál Golf 08, pojížděním pro taxiway Alfa. Taxiway Alfa, pro pojíždění volá.